Jehurvínek, jistě všem známá loutka, iluminát. Nebo něco horšího? Jdeme to zjistit. Hurvínek je neživá věc, avšak v televizi ožívá, co to však znamená. Kdo nežije a ožije, je přeci oživlá mrtvola. Přitom existuje restaurace u mrtvoly a v restauracích si můžete objednat například kočku na smetaně. Ale je zvláštní, že kočka je zvíře a u hurvínka je i také zvíře. Pes jménem Žrika. Kočka a pes je to samé jako buchta a pec. V peci si můžete ohřát kočku i psa. Ale to si nemůžete v peci uvařit. Ano, přesně tak. Člověka a ano, poděkujte poslancům za zákony. Člověkem je například Josef Skopa, který Hurvínka a Spejbla stvárnil, ale okamžik. Josef má 5 písmen. 5 není dělitelná číslem 3 a to znamená, že trojúhelník má 3 strany. Josef Skopa je tedy iluminát, takže Spejbl a Hurvínek jsou tedy díla iluminátů. Mýlíte se. Proč? Hned vám to vysvětlím. Když ukážeme kapátkem na Hurvínka, model RGB bude mít hodnoty R je 252, G je 172 a B je 135. Avšak číslo 252 a 172 je sudé, ale 135 je liché a tohle náhoda už fakt není. Co se stane, když čísla sečteme? Vyjde nám číslo 559 a přece v Růžové zahradě 2 byla natočena epizoda 559. V této epizodě se objevili doktoři a doktor má přeci léčit, ale kdo potřebuje být vyléčen? Ano, v skutku dobře. Politici. Tohle nemá žádnou spojitost, říkáte si, ale pravda se již nedá zastavit. Politici jsou lidé a v jednotném číslu je člověk, a člověk je přece Josef Skopa, který je iluminát. Ale to nedává žádný smysl. Josef Skopa se rýmuje z žádné hrádky tady, děti nahoře spí, sakra, to je ale grupa. Spánek je důležitý, stejně tak důležité je se najíst. Ale moment. Chica's Five Nights at Freddy's má napsané na ubru si na břichu let's eat, ale Chica je endoskeleton. Což je robot nebo stroj? Slovo robot vymyslel přeci Karel Čapek, ale okamžik. Karel Čapek a Josef Skopa jsou pohřbeni ve stejném městě, tedy Praha, což náhoda už fakt není. Lubrikant už bohužel není potřeba, protože Hurvínek není iluminát. Hurvínek je krvelačný terminátor ze země Oz. Ale to mi je ale náhoda, že v 52 epizodě partičky byla odehrána hra jménem Blázny. Přitom Blázny jsou jich.